Tým internetové televize tvsenior.cz se zúčastnil poznávacího zájezdu zástupců médií se zástupci cestovní kanceláře CK Vítkovice Tours do nově nabízených destinací ve Slovinsku, určených také pro seniory. Jedno z prvních zastavení na cestě po této krásné zemi bylo jezero Bled, které leží uprostřed Julských Alp, podhůří Triglavského národního parku. Já zvu jménem cestovní kanceláře Vítkovice Tours zejména aktivní seniory k návštěvě tak atraktivní země, jako Slovinsko bezesporu je. Určitě se vyplatí seniorům navštívit taková zajímavá místa, jako je Bled. Bled je jedno z nejkrásnějších horských jezer uprostřed Julských Alp v podhůří Triglavského národního parku. Jezero Bled je jedno z nejkrásnějších horských jezer v této oblasti. Samo vybízí k procházkám uprostřed kouzelné přírody. Jezero je napájeno podzemními vřídly a je obemknuté ze tří stran horami, klimatickými lázněmi, v nichž uzdravuje jedinečné mikroklima, termální prameny a turistika či jiné sportovní aktivity. První lázeňský dům postavil na Bledu v roce 1858 specialista na přírodní léčebné metody švýcarský lékař Arnold Rickli. V Rickliho lázních se úspěšně léčili zejména migrény, vysoký krevní tlak či reumatismus. Léčebný režim byl kombinován dlouhými procházkami, koupáním v minerálních pramenech a v jezeře. Rickliho úspěch dal podnět k dalšímu rozvoji lázeňství Bledu. Na březích jezera byla postavena řada hotelů a kaváren. Bled přímo vybízí procházkám kolem jezera, k plavbě po jezeru na lodičkách. A takový krásný večer můžou seniori strávit v kavárně na břehu jezera a můžou si dát ke kávě světoznámý bledský kremšnit, který se na jezeře Bled dělá již od roku 1953. Vítejte v lázeňském slovinském městečku Bled. A jestli chcete ochutnat nějakou sladkou místní specialitu, tak pojďte na kremšník, což je taková kostka složená ze dvou druhů krémů. Dole žloutkový krém, nahoře vyšlehaná smetana a celé to je uzavřené dole i nahoře v těstíčku křupavém. Máte jednu specialitu, nedá se to jíst klasicky, jak jsme zvyklí, normálně vzít lžičku nebo vidličku a ukrojit, protože byste to takhle zmáčklo. Takže to musíte, jak jsme dostali instruktáž, tak jakoby narušit, takhle propíchat. Jestli to dělám snad dobře, doufám. A já teda, když jsem to viděl prvně, tak musím říct, že jsem něco podobného čekal. Žloutkový krém, šláčka a listové těsto. Naprosto báječné, ten desert se tady dělá od roku 1953 a opravdu je to něco, co tomuhle místu patří, takže jestli chcete něco výjimečného, tradičního, tak přejďte do Bledu na kremšní. V nedalekém horském středisku Krvavec vás vyveze gondolová lanovka do nadmořské výšky 1500 metrů. Zde se lze věnovat lyžování, cyklistice či pěším túrám. Odtud můžete vystoupat po svých nebo na sněžnicích či sedačkovou lanovkou dále do Tiché doliny, kde se v místním hotelu posilníte vydatným obědem třeba i za doprovodu svižné hudby z tohoto kraje. Další naší zastávkou poznávací trasy byly nejstarší slovinské lázně Ptuj, které byly založeny římskými legiemi. V katalogu cestovní kanceláře Vítkovice Tours se najdou seniori také nabídku pobytu v termálních lázních Ptuj, které jsou v blízkosti Mariboru, asi 16 km. Lázně Ptuj jsou nejstarším městem ve Slovinsku, byly založeny římskými legiemi císaře Marka Antonia.
Nádherný je termální park, vyzýváme přímo procházkám kolem řeky Drávy a taky vřele doporučuji návštěvu vinných sklepů a vyzkoušet si známá vína z okolí Ptuje, protože oblast, která se jmenuje Haloze, přímo je světoznámá produkcí bílých a červených vín, rulánské šedé, rulánské modré, a místní vinaři sbírají ceny doslova po celém světě. Doporučuji Ptuj těm, kteří mají rádi gastronomii, víno a termální lázně. Vinný sklep Ptujská kleť skladuje nejenom kvalitní vína z okolních vinic, ale i skutečné poklady. Jsou zde z této oblasti uloženy vzácné lahve s archivními víny z roku 1917. Ostatně vynikající kvalitu zdejších vín jsme měli možnost ocenit na degustaci. Na zpáteční cestě jsme navštívili i termální lázně Moravské Toplice. Vznikly na místech, kde se původně prováděly naftové vrty. K překvapení těžařů však místo nafty vytryskla termální minerální voda vynikající kvality. Slovinsko můžou aktivní seniori navštívit doslova v každém období roku. Dneska jsme toho důkazem. Je polovina ledna a za mnou jsou termální lázně Moravské Toplice. Moravské Toplice nabízejí přes 22 bazénů s termální vodou s plochou přes 5000 metrů čtverečních. Moravské Toplice nabízejí termální vodu teplou až 72 stupňů, která vyvěrá a je řezena na příjemnou teplotu. Moravské Toplice jsou lázně, které pomáhají nemocem kloubů, degenerativních onemocnění, nervových onemocnění. Takže vřele doporučuji těm lidem, kteří chtějí spojit aktivní dovolenou s odpočinkem v termálních lázních. Vidíte za mnou, dnes je venku minus 5 stupňů a seniori místní, ať už to jsou slovinští nebo němečtí a čeští, se koupají v termální vodě. Také jsme se seznámili s lázněmi Radence, které patří k těm starším a okouzlili nás i svými bungalovy k pronajmutí. Slovinsko rozhodně stojí za návštěvu, ať již jako cílová destinace, nebo jako zastavení k odpočinku na cestě k moři v Chorvatsku. Lze zde propojit několik rekreačních aktivit, jako je golf, koupání v termálních lázních, cyklistika, gastronomie. Tak za tu cestu Vítkovicím pěkně děkujem, za to, že jsme mohli poznat tuhle krásnou zemi.